Dobrý den, vážení hudební přátelé. Nyní přišla chvíle, kdybychom vám zde v hudebním světě mohli představit set pro začínající elektrické kytaristy. Jedná se o set od výrobce nebo značky Tenson a tento set se skládá z elektrické kytary, propojovacího kabelu, stojanu na kytaru, komba a obalu na elektrickou kytaru. Další bonus navíc jsou trsátka a foukací ladička. Hraje to opravdu krásně a je to za skvělou cenu. Čistý zvuk. Nástroj je v celku dobře seřízen, dokonce i velice dobře ladí. A přepnutím některých poloh snímačů zjistíme, že nabízí i velice zajímavé barevné možnosti zvuku. Čistého zvuku můžeme přejít ke zvuku zkreslému, který přepneme zde na tomto kombu přepínačem kanálu. Na prvním krkovém snímači docílíme u zkresleného zvuku tohoto efektu. Pokud byste si chtěli tento set Tenson pro začínající kytaristy vyzkoušet na vlastní uši, na vlastní prsty nebo na vlastní ruce, zastavte se kdykoliv za námi do hudebního světa.